HBO uvádí Jak se zamilovat v 8 lekcích. Nemám nic mezi zubama? Ukaž se? Ne, jsou čisté. Fajn. Broučku, vypadáš moc hezky. Dneska si s tebou užije, uvidíš. Chci si vás dva vyfotit. Mami, ne. Ale jdi, jedna fotka. Tak jo, ale slíbila se mi, že do dveří už půjdu sám, ano? Já vím, zůstanu v autě. Čekám, jo. Prima. Ahoj, Annie. Herolde, jsi nastrojenej. Já budu jako cuchta. To byl vtip. Ta je pro tebe. Díky, je krásná. Takže můžeme jít? Jo, sejdeme se s ostatníma před tělocvičnou. S ostatníma? No, pozvala jsem pár kamarádů. Bude to fajn, když půjdeme jako parta. Nemyslíš? Jo. Prima, trochu blíž k sobě. Honem! Úsměv, Herolde. Ten software, který od nás máte, vyřídí všechny složenky. Vše budete mít zorganizované. Když přijde na daně, je to chvilka. Mě ušetří čas a mám peníze. A kam se vkládají ty informace? Ano, Claire mi odteď bude dělat účetní. No, můžu ti to předvést, jestli chceš. Jen tam nezapomeň vložit všechny vaše výdaje, protože jsou všechny odečitatelné. No, ano, děkuju. Jistě. Ty jsou krásné, jsou od jednoho fotografa? Ano, jsou. Dělal jsem je já. Vážně? Jsme rádi, že jsi nám pomohl, Herolde. Díky. Ano. A Steve, napadlo mě, že příští sobotu děláme oslavu Meganiných narozenin. Už jsem velká, bude mi 6. No, páni. Pozvali jsme jenom pár přátel, ale mohl bys přijít, kdybys měl čas. Ano, díky, zastavím se. Bezva. A moje sestra Annie je ve městě. Chodili jste spolu na střední do stejné třídy, že ano? Ano, pamatuju si ji, jak se jí daří. Můžeš se jí zeptat sám. V sobotu ve 2. Děkuju. Jo, díky. Ano, hnedka si s ním o tom promluvím. A pak položím její jméno a číslo před našeho hocha a budu sledovat, jak se kroutí. Pa. Kdo se bude kroutit? Ty. Zajdeme na golf? A měli bychom hrát dál? Jsme na greenu snad nejhorší ze všech. A končíme u 6. jamky, nebo v lepším případě v čase oběda. Najdeme si jiný sport, třeba minigolf nebo kuželky. No, kuželky, ty mám rád. Hádej, kdo došel. A všimla si mě. Jdi si s ní promluvit. Není to poprvé, co se na tebe usmála, líbíš se jí. Myslím, že ne. Už se zase stydíš jako malej kluk. Víš stejně jako já, že kdykoliv oslovím ženu, je z toho katastrofa. Děkuju. A čím myslíš, že to je? To nevím. Ale vždycky je to stejné, ať už přes kamarády, po internetu nebo v nějaké seznamce. Nikdy to nevíde. Ale, tvůj největší problém možná není seznamování. Upřímně, prostě se s nima neumíš bavit. Nějak mě to už začíná deptat. Znáš seznamovací kurz? Cože? Kurz seznamování. Z Denis jsme to tuhle viděli v televizi. Něco jako soukromý učitel. Naučí tě, jak na to jít. Takže kurz? To fakt existuje? Jo. A našel jsem ti už učitelku. Má hromadu klientů. Zkouší to spousta lidí. Willy, neblbni. To... Vždyť je to děsně trapné. Nemůžu tam, je to divné.
No, nikdy jsem nebyl na kurzu seznamování. Kamarád Willy, ten, co vám volal, myslel, že mi můžete pomoct. Od toho jsem tady, aby lidé přestali dělat chyby v moderním světě seznamování a přivábili dokonalý protějšek. Bezva. Tak jak začneme? No, nejprve vám musíme udělat rozvrh na sérii intenzivních přípravných sezení. Během nich vás budu tvarovat. Naučím vás dovednosti potřebné k přivábení a udržení někoho, kdo je vám drahý. Fáni, a kolik sezení to bude? Nabízíme na výběr několik různých balíčků. Doporučila bych vám diamantový balíček. Je nejdelší a nejintenzivnější. Jo, taky drahý. Výdaje by neměly být překážkou, jde o šťastnou budoucnost. Vypracujeme splátkový plán a přijímáme i kreditní karty. Stačí jen podepsat pár papírů. Myslím, asi bych si to měl nejdřív rozmyslet. Přišel jsi. Ahoj, díky za pozvání. Ale to je moc milé. Pojď, všichni už jsou tu. Úsměv, Herolde. Annie? Hele, kdo přišel. Herolde, pamatuješ si Annie? Jistě. Ahoj. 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 Ráda tě zase vidím. Po všech těch letech. Jo. Harold White. No jasně. Jak se máš? Fajn, díky. A jak se máš ty? Ale, no to víš. Užívám si, bavím se. Docela fajn. Jo. Tak dáš si něco k pití, nebo tak? Jo, to bude bezva. Jasně. No a potom, po vejšce, se mi nechtělo dojíždět a přestěhovala jsem se do města. Miluju město. A začala jsem taky podnikat. Organizuju různé akce, pořádám večírky, no a dělám tam i výzdobu a zajišťuju zábavu. Tohle si dělala ty? Jo, jistě, je úžasný, co můžeš udělat z kousků látek, lepidla a trochy barevního papíru. Páni, máš na to opravdu talent. Děkuju. Jenže do téhle branže se vážně těžko proniká. Ale už dost o mě. Teď zase ty. Claire říkala, že pomáháš Steveovi řídit fit centrum. Jo. A cože to vlastně děláš? Mám vlastní účetní firmu a dělám poradenství, hlavně menší podniky. Jo. Taky jsem fotograf, ale to jenom tak bokem. No to je skvělý. To ti přeju. Víš, cestou jsem vzpomínal na ples, na kterém jsme byli. A co to bylo za ples? V prváku na střední volba královny. Nemohl jsem řídit, vezla nás moje máma. Pamatuješ? Vyfotila si nás spolu. Jasně. Jo. No jasně, užili jsme si to. Že jo? Jo. Dobrou oslavenkyni. Hezké sny. Spí jako dudek. Děkuju ti moc za všechno. Ta oslava byla fantastická. Každý to tady říkal. Tak jsem se bavila s Haroldem, jak jsi chtěla. Bála jsem se, aby tu nebyl celý den sám. Je to milý člověk, ne? Je trochu nudnej, ale jo, milej. Nechtěla si nás dát dohromady. Ne. Navíc chodíš přece s Bradem nebo s Brianem? S Bradym. Ne, od té doby už bylo 5 dalších. S kým randíš tenhle týden? No, ještě s nikým, ale aspoň jsem vyčerpala všechny na B. Ne, vlastně toho mám teď nějak hodně.
No a tak bych od tebe něco potřebovala. Víš, jak jsem říkala, že se příští týden odstěhuju? Ano. No, ukázalo se, že najít si práci a byt ve městě je dost těžký. Všechno je tak drahý a tak mě napadlo, jestli ti nevadí, když zůstanu o trochu díl. Prosím. Annie, jsi tady 4 měsíce. Jo, letí to, co? Proč nemáš práci? Hledala jsem všude. Nikde není zaměstnání pro organizátora akcí. Tak dělej něco jiného, aspoň na chvilku, na složenky. Jo, jasně, seženu si práci. Ano, mezitím můžu hlídat Megan a dělat ti výzdobu a umyju ti okna. No víš, asi bys měla mít plány, když jde o práci. Annie, už nejsi malá. Zdravím, cizinče. To už je doba. Budu hádat. Stůl pro jednoho, že? Děkuju. Tak pojďte. Třeba tady. Takže dnešní speciality jsou sekaná a pečený kuře. Doporučuji vám to pečený kuře. Díky. Hned u vás někdo bude. Tady je jídelní lístek, jestli můžu, tak... To si děláš legraci. Ahoj. Pracuješ tu? Jo, jasně, že jo. Dneska jsem tu začala. A zatím to teda není moc dobrý. Hned ráno se mi porouchalo auto v první den práce. No co bys řekl? Děkuju. To je smůla, to mě mrzí. Děkuju. A šichta mi končí za hodinu a vůbec nevím, jak se dostanu domů. Věřil bys tomu? Mám šílený život. Jo, peklo. Nemáš nikoho, kdo by tě svezl? Ne, Steve dělá do noci a Claire je někde s Megan, ale to nic, nějak se to vyvrbí. Horší už to vážně asi bejt nemůže. Ale to se nemá říkat, zhoršuje to karmu. Radši to beru zpátky. No, takže co si dáš? A kávu, prosím. Hned to bude. Poslyš, jestli potřebuješ odvést, hodím tě domů. Díky. Herolde, to je od tebe vážně milý. Ale to já po tobě opravdu nemůžu chtít. Jasně. Nebo jo? Děkuju. Přítelkyně tě vycvičila dobře. Žádnou nemám, to mi moc nejde. Nebude to zas tak zlý. Je to hodně zlé. Kamarád mě poslal dokonce za odbornicí. Odbornicí na co? Na seznámení. Vážně? Na seznámení? Jaký to bylo? No, vlastně katastrofa. Zajímalo jí hlavně, jak vydělat. Nejspíš jsem ztracený případ. Nikdo není ztracený případ. Měl bych už jít. Jasně. A ještě jednou díky. Jasně. Tak zas někdy, ano? Dobře. Jak jsi přijela? Harold mě sem hodil. Chudáček. Proti němu se mám skvěle. To byl ale den. Kdybych byla na bublinky, teď bych si nějaký dala. Měla bys chvilku. Jasně, hele, chápu, že musím Stevenovi zaplatit za opravu a odtah auta. Dám mu ty prachy hned, jak dostanu první výplatu. A pak tu další. A tu potom taky. Nesedneš si radši? Jde oběnec v pokoji? Ne. Neumytý nádobí? Ne. Že nosím tvý šaty? Ne. Už mě nic nenapadá. Tak proč se zlobíš? Annie, to, že tu bydlíš nám, už není dobré v tom pokračovat. Cože? Hodně jsem o tom přemýšlela a upřímně možná ti pomáhám utíkat před realitou. To víš, že ne.
Já před ní utíkám sama. Promiň. Claire, hele, promiň, vím, že tě štvu. Ale fakt slibuju, že to nebude trvat věčně, jenom potřebuju získat trochu víc času. Někdy se věci nevyvinou tak, jak bychom si přáli. Koláče zkrátka nejsou bez práce. Co to má zase být? V jisté chvíli musíme všichni dozrát. Musíš se odstěhovat a najít si byt. Ani tvoje rodina tě nevytrhne trn z paty? Už neplatí krev, není voda, co? Promiň. Můžeš bydlet u mě, ale můj byt je jako krabička od syrek. Moc ti děkuju. Musím si najít druhou práci. Něco dost flexibilního, abych mohla dělat i tady. Jak to mám udělat? To nevím. Měla bys zkusit vyhrát ve Vegas. Kámoška vyhrála $60 v blackjacku a potkala tam Travoltu. Nekecám. Jak teď budu žít? Ale broučku, to bude dobrý. Vážně, zase to bude fajn. Víš, co se říká? Že když ti smůla šlape... Že první vyhrání... Lepší pták, něco se říká. Jo, už vím, když chceš sehnat práci, musíš za lidma, který znáš. Musíš se poptat. Jenomže já už tady nikoho neznám. Ne? Kromě Herolda. Moment. Herold? Kdo je Herold? To je ten štamgast. Tuhle tu byl a odvezl mě domů. Herold, jo, stůl 7. Chce pomoct seznámit. Potřebuje pomoct i dejchat. Trochu se opít, vážně je celý zatuhlý. Pomůžu mu. Jo, říkal, že byl za učitelkou na seznamování. Může si najmout mě. Myslíš? Samozřejmě. Poslyš, chodila jsem už vážně s kdekým, mám léta zkušeností. Jo, do životopisu je to skvělý. Chodila jsem se 100 000 mužů a jsem furt sama, najela bych si tě. Je to dokonalý. Je to dokonalý. Najít toho pravého. Dále. Ahoj, dík, že jsi mě přijal. Vím, že je trochu brzy. Jo, ne, pojď dál. Takže nebudu chodit kolem horký kaše a půjdu k věci. Víš, jak jsi mě vezl nedávno domů? Zmínil ses, že ti ten seznamovací kurz nějak moc nevyšel. Jo, neměl jsem o tom mluvit. Vlastně jsem ráda, že jo. Protože mě napadlo, jestli bys to nechtěl zkusit ještě jednou. Kdyby tě učil někdo úplně jiný. Někdo, kdo je fakt dobrý. Já. Ty? Doopravdy? Ne, poslyš. Vím, že to zní bláznivě, ale myslím, že v tomhle oboru ti můžu pomoct. A už jsi někdy něco podobného dělala? No, vlastně ne, ale hodně jsem to studovala a mám tuny životních zkušeností a jsem levnější než profesionál. Což mě přivádí k další otázce, a to je placení. Tohle by mi připadalo rozumný. A kolik těch lekcí nebo hodin by to tak bylo? 8. Ano, 8. 8 fakt super. Fakt super lekcí seznamování. Je to moc drahý. Ne, o peníze nejde. Přesně, přesně, o peníze nejde. Ne, jde o to, aby sis užil skvělý rande. Jde o Herolda Whitea a o skvělý zážitky. Ale když já nevím. Prosím, určitě budeme skvělý tým. A když to nevyjde, tak se prostě rozejdeme bez dalších otázek. No tak, co můžeš ztratit? Dobře. Jo! Tak to teda zkusíme. Moc mě těší, že jsme uzavřeli obchod. Kdybys chtěl začít? No, já... Co úterý večer? To nemám odpoledne. V úterý v 7. 7:30. Platí?
platí. Lekce číslo 1. Sebevědomí. Dneska se zrodí tvoje nové já. Jsi připraven? Snad ano. No, doufala jsem ve větší nadšení, ale to nevadí. Zapracujeme na tom. Páni, máš to tady moc hezký. A pěkná hudba. Jo, tuhle hudbu mám hodně rád. Ty jo. Ta sbírka se mi kapku vymkla z ruky. Perry Como, Nat King Cole, Ella Fitzgerald. Samý starý love songy. Jo, mám rád pomalé staré věci. Herolde, to je znamení. Cože? Ta hudba je tak romantická. Je na čase stát se hrdým idolem žen. To je skvělý. Jasně, zůstaň kde jsi. Dobře. Tak, pěkně od začátku. Budeš randit mnohem dřív, než stačíš říct, tohle je ona. Vážně? Vážně. Klíčem k úspěchu v seznamování se ženami je sebevědomí. Měla bych v tobě vidět velký sebevědomí. Jenomže teď ho nevidím. Jo. Herolde, kdybys byl kouskem hlíny, chtěla bych, abys byl míň hliněnej. Ano? Jasně. Podívej se na sebe do zrcadla a řekni, jaký máš nejlepší vlastnosti. No tak aspoň jednu z těch nejlepších. Vteřinku, přemýšlím, díky. Herolde, děsíš mě. Co vidíš, když se na sebe díváš? Vidím kluka, který každý pátek zůstal doma a dělal úkoly. Co? O čem to vykládáš? Herolde, to už je přece hrozně dávno. Trapný roky už máš za sebou. Jo, ale asi jsem se moc nezměnil. Opravdu? Ty jo. To je šílený. Jo. Ten kurz seznamování je hloupý nápad, takže radši... Nesmysl. Člověk je přitažlivý, jen když má sám k sobě pozitivní postoj. Koukni se do zrcadla a chci od tebe slyšet, sekne mi to. No tak, řekni sekne, chci to slyšet. No tak. Sekne mi to. Hlasitěji a ať ti to věřím. Poslyš, je mi to trapný. Nikdo tě přece nevidí. Sekne mi to. Sebevědomějc. Sekne mi to. Jasně. To je lepší. Herolde, nikdo na světě si tě nevšimne, dokud nebudeš vědět, že za to stojíš. Musíš se zbavit té představy, že vypadáš stejně jako kdysi. Protože lidi tě tak nevidí. Věř mi. Jak to uděláme? Dostaneme z tebe to nejlepší. Samozřejmě to ale znamená, že první lekce bude mít víc hodin, než jsem si myslela. A o kolik víc budu platit? Víš co? To je na podnik. Jo, říkej tomu třeba extra bonus navíc. Chci to prostě dokončit. Ale jedeme v tom spolu. Jo? Ještě 10krát. Co se ti nejvíc líbí na tvým vzhledu? Já to nevím. Mysli! No tak mysli! Co úsměv? Máš krásný úsměv. Roky rovnátek se vyplatili. Řekni, mám krásný úsměv. Fakt? Herolde. Ježiši. 10krát, dělej. Dělej.
Prachy si zasloužím. Myslela jsi, že to bude snadný? Snadný ne, ale ne takhle těžký. Já nevím. Ale je milej, ne? A má skrytý možnosti. To doufám. Já nevím, líbí se mi. Dává fajn dýško a voní pracím práškem. Bacha! Je. Teď řekni, sekne mi to. Sekne mi to. Prima. Tak, 5 věcí, které se ti na sobě líbí. Teď. Jsem loajální. Aha. Uvážlivý, pracovitý. A rád bych se dostal do formy, když mě to cvičení už nebolí. To jsou 4. Donutíš mě to říct? No tak, jsem s tím. A mám hezký úsměv. Lepší. Haha, fajn. Tak jdem. No to snad ne. Promiň, jdu pozdě. Neboj se, o nic si nepřišel. Ještě jsem se netrefil do jamky. Ale co se stalo? No, zůstal jsem cestou trčet v zácpě. Ne, to ne, ale jak vypadáš a tvoje šaty a to všechno. Mám učitelku na seznamování. Proč? Není to dobrý? Ty bláho, ženský po tobě budou šílet. Vážně? No. Já jsem říkal, že ti ten kurz pomůže. Takže ta, co jsem ti dohodil, je dobrá. Ne, vlastně jsem si našel jinou. Nevím, kdo to je, ale určitě se v tom vyzná. A dokonce učí i golf. Ne, jmenuje se Annie Hayesová, chodil jsem s ní kdysi na střední. Ona vede kurz? Ne, organizuje akce a teď dělá servírku, je to složité. V podstatě potřebovala práci, no. Jasně, a jak dobře ji znáš? No, moc dobře ne. Jednou jsme byli na školním plese, je to dávno. Tak počkej, jestli to dobře chápu. Najel jsi s někoho ze střední, ženskou, kterou sotva znáš. Učí tě jak na holky a jinak se živí organizováním akcí? Jo, tak nějak. Lekce číslo 2. Jak prolomit ledy. Ahoj, přišel jsi. Vypadáš skvěle. Díky. Už jsem ti něco objednala. Co to je? Cranberryny. Díky. Tak. Proč máme lekci právě tady? Je fajn hodit tě rovnou do nádrže se žraloky. Určitě jsi všiml holek, který bys chtěl někam pozvat. A ta žena, kterou vídám v kavárně, kam chodím s kamarádem, ale nikdy jsem jí neoslovil. Musíš se naučit prolomit ledy. Začít se bavit s někým, koho neznáš. Musím tě ale předem varovat. V tomhle jsem děsný. Neboj se, chce to jen trochu praxe. Dám ti pár rad. Takže, nikdy nepoužívej laciná klišé. Nedělej to, vždycky to dopadne špatně. Jasně. A hlavně buď sám sebou. Jak to myslíš?
páni, jasně. No, když uvidíš tu, co se ti líbí, tak k ní dojdi a řekni něco jako ahoj, jsem Harold, chci se ti představit. Jak se jmenuješ? Je to snadný. Snadný, ale pro mě ne. Dobře. Co ta blondýna na konci baru? Potenciální první rande. Připrav se. No tak. Jo, Jendi. Jo, napij se. Ahoj. Jsem Harold. Chtěl jsem se představit, jak se jmenuješ. Jsem Amy. No, to je... Těšilo mě, Amy. Mě taky. Co to bylo? Herolde, nenapadlo mě ti to říkat, ale po představení musíš ještě nějak dál pokračovat. Třeba dneska ti to sluší, chodíš sem často, něco už si vymyslíš. A pak ji někam pozveš. Nezapomeň. 1, 2, 3. 1, představíš se. 2, o něčem se bavíš. 3, pozveš ji, chápeš? Já jsem ti říkal, že mi to moc nejde. Ne, sebevědomí. Zvládneš to. Ale myslím, že bychom měli přidat ještě jeden malý extra bonus. Jo. Jasně. Tak, teď jí něco řekni, ale musíš být upřímný. Ukaž jí, že jí vážně věnuješ pozornost, jo? Co třeba... Máš krásné oči. Fajn. To znělo upřímně. Jak se máte po ránu? Dobře, a ty? Přijdeš dneska na večeři? Ne, budu v práci. Nemáš dneska raní? Jenom v té první práci. Ty máš 2 práce? To je na dlouho. Nechceš pomoct najít byt? Ne, děkuju, zvládnu to sama. Už musím jít. Určitě ani nezačala hledat. Proč je potřeba, aby se teď odstěhovala? Nejsi na ní moc tvrdá. Steve nemůže mít pořád všechno zadarmo. Nechápu to. Mně ochotně pomáháš založit obchod. Proč jsi na ní tak tvrdá? Ale nejsem. Ty tomu nerozumíš. Určitě se jí nemstíš? A za co? Máš jí za zlé, že byla vždycky Benjamínek. Ty jsi musela být ta zodpovědná starší sestra. Tak to vůbec nebylo. Vážně? Tak jo. Jak myslíš? Annie, chci ti představit Billyho Taylora. Billy, to je Annie Hayesová, moje učitelka. Ahoj. Těší mě, musím říct, že jste odvedla s kamarádem kus práce. Ale to on sám si vede takhle skvěle. Já jsem spíš morální podpora. Tak, kdyby se měl objevit náš cíl? To je ona. Je přesná. Zvládnu to, že jo? Jasně, že jo. Nezapomeň, co jsme cvičili, ano? Víš, co máš říct. Uvolni se. Tak a jdi na to. Je čas zazářit. No tak jo. Půjdu na to. Ahoj. Ahoj. Děje se něco? Jenom jsem se ti chtěl představit. Jsem Harold. Harold White. Julie Owensová. Moc mě těší. Už jsem tě tady viděl. Já tebe taky. Moc hezký sestřih. A ta barva, moc ti to sekne. No, díky. Jo, ty vypadáš vždycky elegantně. Děkuju. Tak, co jsi zdala? Já sázím na jistotu na obyčkávu. Zkusila jsem skoro všechno. Mám ráda změnu. Je to pak
zajímavější. No, to jo. To zní dobrodružně. Poslyš, nechtěl by si vyjít? Jo, a moc rád. Moje číslo je vzadu. Zavolej. Ráda jsem tě poznala, Harolde. Jo, já zase tebe. Julie. Tak to bylo slibný. A výsledek? Pěkný. Takže boduješ. To je skvělý. Zavolám to Denise. Bude mít radost. Právě si vylezl z trestní lavičky a je z tebe hvězdný quarterback. Ale trvalo ti to? Jo, to bych řekl. Lekce číslo 3. Umění rozhovoru. Já ti radím, abyste se spolu sešli někde v baru. Je to fajn, jste na veřejném místě a bude se cítit víc v pohodě, když tě ještě nezná. Taky to není tak intimní a když to půjde šejdrem, můžeš klidně odejít. No, dobrý nápad. Ale znamená to, že musíš postoupit na další level. Musíš zvládnout umění rozhovoru. Další slabé místo. No, začneme od píky. Naslouchání a kladení otázek jdou ruku v ruce. Když se na něco zeptáš, automaticky pak máš o čem mluvit. A když muž naslouchá ženě a pamatuje si, co řekla, je to pro jejich vztah jako poklad. To mi věř. Chápu. Dobře, takže teď Kim bude hrát tu slečnu, ano? Jo, mě randění jde. Fajn. Takže vy dva jste se teď poznali a sedíte v baru. Jasně, Máte už pití a měli byste začít mluvit. jasně. Harolde, ty to musíš rozjet. Ahoj, no. Jaký jsou tvoje cíle? Moje cíle? Jako bych byla na pracovním pohovoru u inkvizice. Jo, promiň. Harolde, ne tak formálně. Zkus něco uvolněnějšího. Jasně, jo. Jo. Moc ti to dneska sluší. Děkuju, Harolde. Nejsem dokonce ani nalíčená, přišla jsem rovnou z fitka, děkuju. Čím se vlastně živíš? No, jsem herečka, jo. No, jsem přes den číšnice a v noci herečka. No jo, teď jsem číšnice ve dne i v noci, ale chodím na konkurzy a volají mi. Děkuju za optání. A co ve volném čase? Jo, ve volnu. Dobrá otázka. Já sbírám zuby. Různý zvířecí, teda zvířat, co už umřeli, miluju zuby. A chovám leguány, ty miluju. A dělám sochy z nádivky. To je bezva. A zápasím s dřevci, jsem totiž mistryně v boji se středověkými dřevci. Není to dobrý? S Julie to nebude takhle složitý, neboj. Na zdraví. Na zdraví. No a čím se vlastně živíš? Dělám makléřku v realitce. Už to dělám skoro 10 let a baví mě to. Zajímavé. A jak ses dostala k takovému oboru? Tátův kamarád v tom dělá. Vždycky jsem se tam chtěla dostat, takže jsem šla po vysoké pracovat k němu. Skvělé. A ve volném čase? Kde mám začít? Ráda cestuju a to dělám často. Teď jsem přijela z Brazílie a bylo to úžasné. Mám ráda módu, taky filmy. Máš rád filmy? Jo, jistě. Co třeba horory? Já zbožňuju hororové filmy. Jo, no já jich zas tak moc neviděl, ale to víš. Hele, poslyš, něco nového teď dávají v kině v centru. Vypadá to děsivě. Nechceš to vidět? A nebude to moc strašidelné? Já doufám, že ano. Lekce číslo 4. Začít se svěřovat. Takže vyrážíme v pátek večer do kina. Ale, no pěkný. Podívejme, jak ti to jde, jako po másle. A jak vám šel rozhovor? Asi dobře, myslím. Nebylo moc těžké jí rozmluvit. Celkem otevřeně mluvila o tom, co ráda dělá. Fajn. Prima, tak teď je čas, abys udělal to samý.
To nás přivádí k dalšímu pravidlu v oboru. Když se k někomu chceš přiblížit, začni se svěřovat. Myslíš jako vyprávět jí o dětství a tak? No ano, ale víc než to. Když se s někým zbližuješ, mluvíš s ním o tom, na čem ti vážně záleží. Třeba co tě dojímá, co máš rád, co tě bere. S čím se jí chceš svěřit? Jasně, ale... Jo? Ale co? No víš, prostě se bojím, že jí zklamu. Možná je se mnou docela nuda. Herolde, to ale není pravda. A pravá tě bude milovat takovýho, jaký jsi. Věř mi. I když tady je jeden problém. Jaký? Co jsi zač? Tedy, vím, že máš vkus v hudbě, ale co tě opravdu baví? To jsi fotografoval ty? Jo. A vytisknul to. To jsem netušila. Vzrušuje mě, když můžu zachytit tak dokonalý okamžik. Zůstane mi něco krásného, co nikdy neuvadne, nikdy nezmizí. Zní to hloupě? Ne, vůbec ne. Jenom jsi překvapivě tvůrčí. Jsi vážně čím dál zajímavější. Vynikající. Vážně? Chtěl jsem, aby to bylo zdravé. Chutná ti to? Je to úžasný. Herolde, netušila jsem, že jsi výborný kuchař. No. Takže, tohle všechno hraje pro tebe. Projdeme si to, ano? Takže, rád večeříš při svíčkách. Báječně fotíš. Jo. Oblíbený film je Casablanca. A to nepočítám milostný písně. Mám pokračovat? No, a není to trochu nudné? Ne, vůbec. Herolde, jsi takovej staromódní romantik. Ženy myslí, že takový muži už vyhynuli nebo neexistovali. Snad jenom v romantických filmech. Myslíš? Já to vím. Herolde, na příštím rande jí ukážeš tuhle svou stránku. Řekneš jí o tom, co rád děláš a podnikneš s ní něco romantického. Slibuju ti, že toho nebudeš litovat. Dobře. Jasně. Spousty romantiky. Jo. Líbilo se mi, jak se před ní najednou objevil s tou obrovskou kudlou. Nebylo to strašidelné? Já měl celou dobu zavřené oči. A pak ta honička v lese. To ses nebál? No, v tu chvíli jsem měl taky zavřené oči. Budu mít noční můry. Jo, já taky. Bylo to super, že jo? Mají tu dobrý čokoládový dort. Máš ráda čokoládu? Miluju jí, jsem na ní závislá. Tak si ho dáme. Chceš? Co pak můžu odmítnout? Díky za to kino. Já ti děkuju za dort. Skvěle jsem se dneska bavil. Já taky. Jsi bezva chlap, Herolde. Dobrou. Dobrou. Jasně, takže 2x hranolky, 2 burgery, 2 se sýrem, 1 bez. A vám hranolky a mačkaný brambory. Salát taky? Jo, děláme i saláty. Ahoj, potřeboval bych s tebou mluvit. Co tady děláš? Nemáš mít rande? No, měl jsem, tak můžeš. Jistě. Pardon, omluvte nás. V pohodě? Lepší než to. Chtěl jsem ti poděkovat. Měla si pravdu ve všem, co jsi mě učila. Být sám sebou, klást otázky a svěřovat se, jaký jsem. Udělal jsem, co jsi mi řekla a skvěle to fungovalo. Dokonce mi dala pusu na dobrou noc. To je skvělý. Cítím se úplně jinak. Odteď už bude všechno úplně jinak, jenom díky tobě. Děkuji. Jo. Další lekci máme ve středu? Ano, jistě. Bezva. Fajn, tak se měj. Jasně, ahoj. Jsi kabrňák. Fakt jo. Páni. Denis, jestli se do oběda neozvu, tak zavolej záchranku. Pár zlato. Za všechno můžeš ty. Za co? Za tohle.
že musím chodit cvičit. Od doby, co posiluješ, slyším doma pořád. Proč nemáš formu jako Harold? Co kdyby tě Harold vzal sebou, až zas půjde do fitka? Ale je to skvělý, ne? Skvělý? Není to skvělý. Skvělý je sedět doma na gauči, čučet na basket, pít pivo a jíst Musíme čipsy. držet tempo, už máme jenom kilák a půl. Co? Odstřel mě. No slyš, napadlo mě, že bych Julie uvařil jídlo. Večeře při svíčkách. Cože? Děláš večeři při svíčkách? Už tě vůbec nepoznávám. To já sebe taky ne, ale řeknu ti, je to skvělý. Mně není skvělé. Takovýho jsem Harolda ještě neviděla. Je to úplně nový člověk. Už ho skoro nepoznávám. Já vím, vždyť vidím, jak si ho úžasně proměnila. Máš na to asi opravdu talent, vážně. No a kdyby se to rozkřiklo, mohla bys být slavná. Tvůj obličej by pak klidně mohl cvět z laviček na stanicích nebo z reality show. Proboha, až o tobě budou točit seriál, můžu tě hrát. Vypadalo to, jako by mě už nepotřeboval. Ale tak to není. Že ne. Potřebuje mě. Potřebuje mě. Určitě. Bojíš se víc, že přijdeš o práci učitelky, nebo tě trápí, že je ten chlápek teď nedostupnej? Jak to myslíš? Líbí se ti, že ano? Ale jistě, že ne. To je Ano. blbost. Ne. Když to Ne, říkáš, nelíbí. cuká se ti přitom pusa. Ne, nikdy se mi necuká, ne. Jsem profesionál, pracujeme spolu, nic víc. Vážně? Vážně. Vážně? Jo. Tak jo. Dobře. Ale musím říct, že jak si na něm teď zapracovala, je docela sexy. To já jen tak. Ernie a Harold na stromě sedí a přitom se pusinkují. Lekce číslo 5, ať má pocit, že je jedinečná. Ochutnej. Co to je? To je výborný. Ananas? Granatový jabko. A taky maliny. A kokos. Tak povídej, co se budeme učit? No, myslím, že jsi ve stádiu, kdy to ještě není tak vážný, ale ty by si to přál. Takže teď je na čase pro ní udělat něco hezkýho, aby se cítila jedinečná. No, to je hezký. Napadá tě něco? No tak jo. A hlavně nic nákladného. Nemělo by to být nic velkého. Nechceš jí vyděsit. Takže něco malého, aby věděla, že ti na ní záleží. Jo, a víš co? Něco mě napadlo. Ano? Jo, víš, Julie pořád říká, že by ráda trávila čas v centru, tak ji můžu vzít někam na večeři, jestli to není příliš. Ne, to bude ráda. Musím vymyslet, kam bych ji vzal, aby to bylo vážně romantické. Možná ti můžu něco doporučit. No, fajn, a kde to je? Rezervuju tam stůl. No víš, vlastně jsem tam už dost dlouho nebyla. Co kdybychom tam spolu radši zašli a mrkli se, že je to fakt to pravý ořechový? Jo, to bude super. A před večeří bych ji vzala na příjemně dlouhou procházku. Západ slunce. Báječný nápad, je to romantické. Budete mít chuť k jídlu. Je to tady dokonalé, Julie se tu bude líbit. Nějak nechápu, proč nejezdím do centra častěji. Harold, je neuvěřitelný, že jsi to řekl. To nebyl ten Harold, který ho znal. Jo, jen díky tobě. To než zapomenu. Jo. To je poslední platba. A ten školní ples, kde jsme byli, Ano. tančili jsme spolu? Ne. Ne? Určitě? Pozvala si partu kamarádů. Sešli se s námi před plesem a já do té partičky moc neseděl. Když jsem dostal odvahu vyzvat tě k tanci, bylo už pozdě. Matt Schneider se k tobě dostal dřív. A pak už jsem nesebral odvahu.
Ned Schneider? Na to si pamatuješ? Takové věci se nezapomínají. Člověk si je pamatuje díl, než by chtěl. Proto si to ale nepamatuješ, ne? Necítil ses hrozně kvůli mně. Moc mě to mrzí. Já přísahám, že to nebylo schválně. Bylo mi 15 a jen jsem se chtěla bavit. Jo. Nechtěla jsem, aby se cítil zle. No, jestli ti to nějak pomůže, vedeš si v životě mnohem líp než já. Já nemám práci ani žádný vztah. Ale Annie, vždyť jsi nejhezčí holka ze střední. Určitě někoho potkáš. Vím, jak pracuješ. Je otázka času, kdy si tě někdo najme. Musíš si jenom věřit. Já ti věřím. Tak moment, nedal jsi mi právě mou vlastní radu? Myslím, že jo. Jo. To je fajn. Co třeba Billie Holiday? Jo, tu miluju. Slyšela jsi její verzi Misty? Je úžasná. I když nejlíp tu písničku zpívá Johnny Mathis. A co, Tony Bennett? Klasika. Rozhodně je v mým top 10. Aha. A máš rád Deana Martina? You nobody till somebody loves you? Tu mám fakt ráda. Víš, někdo by řekl, že jsme narození ve špatné době, když tohle posloucháme. No a co? Je to nejlepší muzika. Já vím. Tohle by byla moje jasná volba na naši píseň. Na naši? Jo, víš, říká se naše píseň, když najdeš toho pravýho. A máš s ním společnou písničku. Mhm. Jo, ta myšlenka se mi moc líbí. Přišla jsi teď? Jo, před chvilkou. Děláš často do noci a jsi unavená. Annie. Jsi v pořádku? Jo. Tak dlouho neponocuj. Poslyš, chci ti něco říct. Vím, že nejsem ta nejlepší ségra. Nastěhovala jsem se, nijak nepřispívala. Jenže věci mi nějak nevycházely, jak bych si přála. Netušila jsem, že je život tak těžký. Takže promiň. Omlouvám se ti. Díky. A taky jsem ti chtěla říct, že jsi podle mě báječná. Jsi skvělá máma a máš super rodinu. Můžeš na sebe být pyšná. Cením si toho. Tak ahoj zítra. Dobrou. Dobrou. Lekce číslo 6. Zbližování. Annie, je otevřeno, pojď dál. Ahoj. Ahoj. Páni, ty jsou noví, že jo? Jo. Co na ně říkáš? Jsou úžasný. Patří do muzea. Vážně? No jo. Páni. To je nádhera. No, díky.
Tak už můžeme začít? Dobře. Takže, dneska budeme pracovat na nejdůležitější části randění. Na zbližování. Začátky intimity. Teda, je to první meta. Jo, bude to ta nejdůležitější lekce v randění. Souhlasím. Tak, jak na tom mám podle tebe jít? No, nejdřív musíš počkat, až u sebe budete blízko. Když jste si předtím povídali, nebo když se s ní chceš rozloučit po schůzce. Takže... Takhle? Jo, dobrý. Ale nejdůležitější je chovat se přirozeně. Nedělej ty věci s protahováním se a tak. Prostě žádný klišé. Aha. A pozor na oči. Na oči? Jak to? Dívej se na ní, když ti něco říká. Když se na tebe podívá stejně, dává ti tím zelenou. Takhle? Co pak? Pak se k ní pomalu nakloníš. Jo. A pak už... Tak co? Nádhera. Tedy, ale jo, šlo to. Jaký z toho máš pocit? Dobrý. Jen dobrý? Nemám se cítit dobře. Ne, má ti být dobře, jo? Teda určitě. Ale napadlo mě, že bychom si to měli ještě párkrát projet, abys měl jistotu, že je ti to příjemný. Jo, to je moc dobrý nápad. Jistě. Rád. Prima. Tak. Začni, až budeš chtít. Byla jsi dnes nějak tichá. Co říkáš restauraci? Je pěkná. Škoda, že jsme si neužili víc. Víš, nějakou show, nebo že jsme se nemrkli do klubu. Ve městě je tolik zábavy. No, možná příště. Můžu ti pomoct? Ale bylo to hezké. Díky, Herolde. Jistě. Víš, lidi říkají, že obstojně vařím. Příště bych tě mohl pozvat na večeři k sobě. To zní skvěle. Zavíračka. Končíme. Haló. Co pak je s tebou? Celý den jsi jako ve snách. A máš v obličeji tak smutný výraz. Jseš v pohodě? Kdo to je? A nemá kámoše, co vypadá jako Ben Affleck? Ne, pořád. Myslím na Herolda. Vůbec není takovej, jaký jsem myslela. Je to senzační fotograf. A je chytrej a romantický a je to divný. Myslela jsem si, že je děsně nudnej. Jsem nejspíš hrozný člověk. Že jo? Ne. Annie, to znamená jedinou věc, že ses do toho chlápka zabouchla. Kým? On s někým chodí a je krásná a úspěšná a já... Taky jsi krásná a miluješ ho. Přiznej si to. To přece není možný. Je zadanej a o to mi vůbec nešlo. A o co ti šlo? To já nevím. Prostě jsem netušila, jak je bezva. No dobře. Říkej si, co chceš. Já padám. To, co vaříš, báječně voní. Můžeme jíst za 10 minut. Budeme mít risotto.
Herolde, neznáš někoho, kdo plánuje akce? Jedna moje kamarádka pořádá dobročinný ples. Opravdu? Je z toho zoufalá. Znám skvělou osobu, chodili jsme spolu na střední. Dáš mi na ní číslo? Jo, jistě, rád. No, děkuji. Takže, kam večer razíme? A jak to myslíš? Mluvil jsi o tanci. Jasně, ano, ale napadlo mě vybrat pár desek z mojí sbírky a zatančit si tady. Máš ráda Sinatru? Tak to jsem špatně pochopila. Já myslela, že půjdeme tancovat někam ven. Ne, plánoval jsem klidný večer doma. Co ty na to? A nemohl by si to rozmyslet? Já na ty starý pecky nejsem. To poslouchali spíš naši. Jasně. Jo, dobře. Bezva. V centru je nový bar, strašně ráda bych ho vyzkoušela. Hraje tam Bezva kapela. Mrknu, v kolik to začíná. Lekce číslo 7. Kompromis. Megan, horká čokoláda se šlehačkou. Děkuju. A káva pro vás, slečinko. Herolde, tomu nebudeš věřit. Já mám práci. Oficiálně mě vzali jako organizátorku. A je to v centru. To ti přeju. Moc ti děkuju za kávu. Takže, jak dopadlo to rande? Dostal jí ploužák do kolen? To ani ne. Ona nebyla pro klidný večer doma, pořád chce chodit někam ven a něco dělat, něco rychlého a divokého. No, věř nebo ne, ale je to vlastně dobře. Začínáte si všímat i rozdílů. Což nás vede k dalšímu tématu. K dávání a braní. Aby jakýkoliv vztah fungoval, je zcela zásadní kompromis. Tak co mám podle tebe dělat? No, když jsi s ní šel tančit, teď to bude zase naopak. Zkuste dělat něco, co se líbí tobě. Myslíš? Jo. Když chceš s někým být, musíš dělat kompromisy. A kdo by s tebou nechtěl být, Herolde? To je asi to nejhezčí, co mi kdy kdo řekl. Vydrž takhle chvilku. Ne! Počkej. Ne, přestaň! Přece nemůžu prošvihnout takhle nádhernou fotku. Tak jo, to stačí. Zítra půjdu fotografovat k jezeru. Nechceš jít se mnou? Proč? Jen tak je mi s tebou dobře. Tak jo. Vyzvednu tě v 5. Počkej ráno. Vždycky vstáváš kvůli focení tak brzy? No jo, musím. V tuhle dobu je skvělé světlo. Magická hodina. Magická hodina? To Jo, je... no to světlo všechno je v takovém pěkném, krásném, jakoby zlatém oparu. To bývá jedině při východu slunce. Chceš se na něco podívat? Jo. No teda. To je krásný. Cítím se tady tak volná. Nezní to divně? Ne, vůbec ne. Jsem tady v tenhle čas hrozně rád. Jakoby se svět právě probouzel. Jo. No, a ta akce, co plánuju, je dobročinný ples na ochranu parku. To je skvělý důvod. To je, jo. A víš co, napadlo mě vystavit tam ty tvoje božský krajinky. Ne, fakt, přemýšlej o tom. Všude by byly fotky toho, co chceme chránit. A ty bys z toho měl reklamu zadarmo. Máš zájem? To je vtip? Ne. Jo, jistě zní to. Skvěle. Tak fajn. Ta je krásná. Tuhle musíme určitě použít. Myslíš, že je dost dobrá? Samozřejmě. Vždyť je nádherná. A nezpochybňuji můj vkus. Omlouvám se. Je na ní úplně vidět ta magická hodina, o který jsi mluvil. Takže jsi mě poslouchala. Je to jako obrázek z pohádky nebo něco. Všechno je měkký a září to. Pojď sem. Co? Pojď sem. Proč?
Myslíš? Ne. Prosím. Ne. Julie se tahle hudba nelíbí a já nemám s kým tancovat. Matt Schneider tu není, takže mi tě neukradne. Chceš ve mně vzbudit pocit viny? Nepřestaneš mi to připomínat. Nejspíš ne. Tak pojď. Zatančíme si. Jeden tanec ti asi dluží. We lost each other in every way. Sometimes we're blinded, don't you know? A po tom plese jsme šli. Vzal jsi mě domů, doprovodil ke dveřím a dal mi pusu. Ne. Ne? Ne. Seděla si vepředu s mou matkou. Když jsme tě vysadili, zamávala si nám. Nic víc. To bylo naposledy, co jsme spolu mluvili. Nešel jsi se mnou ani ke dveřím? Ne. They won't let me. I've got a bad case, don't you know? Takže by vám měli letos z Denise dost vrátit. To znamená, že můžeš zvýšit odvody z platu. Výborně. Hele, a jak ti to jde s Julie? Jo, skvěle. Fajn. No a na čem děláš? Na nový krajince? Ještě to není dokončené. Ale ty fotíš lidi. Průzkum neprobádaných míst. Tohle není Julie. Někdo se nám zabouchnul do lektorky? Těžko. Jdi si radši dělat daně. Běž. Jasně. Lekce číslo 8. Poslechni svoje srdce. A na oslavu. Je. Tada! A co to je? Ani nevím. To všechno nám tady včera po zavíračce zbylo. Asi banánový krém? Dobrý. A co ta svíčka? Chtěla jsem, aby to mělo šmrnc. Je narozeninová, ale to je fuk. Oslavujeme tvou promoci. No, svoukni. Ale ještě bude jedna lekce, ne? Ano, ale napřed proslov. Oficiálně. Jsi idol žen. A jeden z nejmilejších kluků, co znám. Snad Julie tuší, jaký má štěstí. Ale nejvíc ze všeho na tvoje štěstí. Zasloužíš si ho. Můžu taky něco říct? Určitě. Poděkování tobě. Učila mě ta nejlepší. A trávil jsem díky tomu čas s nejhezčí holkou na střední, která se mi moc líbila. Vážně? Vážně. Tak jo. Poslední lekce. A je to asi to nejdůležitější, co tě můžu naučit. Je to zlaté pravidlo. Jasně. Není to složitý, jen by si to měl vždycky pamatovat. Když pochybuješ, věř sobě. Poslechni srdce. A vždycky buď upřímnej. K sobě i k tomu, s kým jsi. Je tady mokro a bahno. Už tam budeme? Tady to je. To je ono? Není tu ani pláž nebo něco? Ne, říkal jsem ti, že jedeme do přírody. Oh, super. Mám zničené boty. Byly nové.
Už jsi s tím skončil? Vyfotil si všechno, co jsi potřeboval? Teď není to správné světlo. Měli jsme vyjet hned brzy po ránu. Večírek se trochu protáhl. Dostala jsem se do postele až ve 2, tak jsem zaspala. Co se děje? Nic teď už. Nic použitelného nevyfotím. Skvělé. Takže už půjdeme. Jo. Prima. Máš nejhezčí smích, jaký znám. Už musím jít. Díky moc, že jsi stavil. Ráda jsem tě viděla. Jo, tak se měj. Jsi bezvádný. Je úžasná. Moc mě těšilo, krasavče. Měj se. Kim? Jo? Jmenuje se Matt? Jo, to byl Matt. Znáš jeho příjmení? To jsem asi zapomněla, je to Enin kámoš ze střední. Matt Schneider? Jo, Matt Schneider. Co se děje? Hej, Herolde. Ahoj. Nevěděla jsem, že jsi tu. Ani mě nepozdravíš. Jen jsem tě nechtěl vyrušovat. Je všechno v pohodě? Jo, a u tebe? Jo? Našla jsem si byt. Je v centru. A budu se tam stěhovat. Kdy? Asi co nejdřív. Prima, že ti to tak vychází. Jako by se ti začínaly plnit sny. Jo. To hodně díky tobě, Herolde. To je Julie. Vem to. Jo. Haló? Jasně. Přijdu tam. Promiň. To nic. Stejně jsem chtěla... Co? Chtěla jsem ti říct... díky, že jsi mi sehnal tu práci. Zasloužíš si ji. Jaká byla poslední šichta? Skvělá. Jo, to vidím. Zítra se odstěhuju. Já myslela, že odejdeš v sobotu. Ne, byt je připravený a nemá cenu tu zůstávat. Čím dřív, tím líp. Jestli chceš, zůstaň. Co? Já myslela, že mě tu nechceš. Nešlo ti o to? Ne, je fakt těžké obstát v téhle rodině, když ty jsi mladší sestra. Co? Vždycky jsem ti to záviděla. Ty jsi něco pila? Protože jestli ne, tak bys asi měla začít. Ne, opravdu. Byla jsi miláček. Ta hezká, co se měla bavit, ale já musela jít dobrým příkladem. Já dělala, co se mi řeklo. Jasně. Za prvé si cvok. Za druhé, to já se ti nikdy nemohla vyrovnat. Víš, kolikrát jsem slyšela, proč nejsi jako Claire, když jsme vyrůstali? Ne, o tom nevím. Ale já jo. Máma s tátou tě zbožňovali a ty to víš. To mě nenapadlo. Ale bylo... Jsem na tebe moc hrdá. Jsi statečná. Jdeš si za svým a žiješ svůj sen. Děláš to, k čemu jsem nenašla odvahu. Já myslím, že jsi v životě strašně moc dokázala. Máš domov, rodinu, všechno, na čem záleží. Chceme to, co má ta druhá. Jsme teda dvojka. Asi ano.
Mrzí mě, že jsem ti to tak stěžovala. Omlouvám se ti. Ty jsi pro mě vzor, jako vždycky. Měla bys to vědět. Naučíš mě, jak v životě neprohrát? Broučku, ty neprohráváš. Jsi skvělá ve všem, co děláš. A vždycky jsem si to o tobě myslela. Vážně? Ano, vážně. Co je ti? Nic. Nic. Jenom, že muž mých snů už je zadaný. Ahoj. Ahoj. Dík, že jsi přišel. Chceš si něco dát? Ne, nechci. Julie, chtěl bych ti něco říct. Než začneš, taky bych ti chtěla něco říct. Nepočká to? Ne, vážně, prosím. Hodně jsem přemýšlela o spoustě věcí, hlavně o nás. A mám dojem, že jsme velice rozdílní lidé. Takže bychom se měli přestat scházet. Říkáš, že už mě nechceš vidět? Snad mě pochopíš. Bude to tak lepší. Ne, to je skvělé. Tedy ne skvělé, ale... jsem rád, že máme stejný názor. Asi ano. No, Julie, já ti děkuju, že jsi upřímná. Myslím, že tak je to nejlepší. Jo. Tak se měj. S Bohem, Harolde. Vemte tu fotku a dejte ji tamhle do rohu. Děkuju. Jste Annie Hayesová, ta, co to tu všechno zařídila? Záleží na tom. Líbí se vám to? Líbí. Tak, jsem Annie Hayesová. Malcolm Winters. Těší mě. Tohle je úžasné. Taky rád fotografuju. Ale ten, kdo dělal tohle, je vážně umělec. Jmenuje se Harold White. Poslyšte, moje firma má diamantové výročí. Promluvíme si o tom, tady je vizitka. Zavolejte mi příští týden a něco vymyslíme. Jistě, děkuju. To je skvělé. Zůstanete na večírek? To přece musím. A představím vám svého přítele fotografa. Už se těším. Takže zatím. Jistě. Úžasné. Děkuju. Harolde, proč nejsi ve městě? Nezačíná ten večírek v 7? Chtěl jsem to tu nechat Annie, aby si ji to dala, až ji někdy uvidíš. Ukaž mi to. Mami, koukej, to jsem já a Annie. Napsal jsem Annie dopis, abych vysvětlil, proč tam nepřijdu. nechápu, proč nechceš na ten večírek jít. Sehnal si Annie práci, jsou tam tvoje fotky. Jo, ale kdo to má vydržet, když ho Annie věčně odmítá? Nechápu, o čem mluvíš. Mám už špatnou zkušenost z dřívějška. Annie a Matt Schneider v tom hráli roli a nechci to zažít znovu. Nezlob se, ale mám v tom zmatek. Já taky. Mattu Schneiderovi se Annie moc líbí a jí se zase líbí on. Ty to fakt nechápeš. Líbíš se jí ty. Annie řekla mámě, že si je její vysněný muž. Vážně? Tože řekla? Přesně tak, ale myslela, že jsi zadaný. Ještě to stihneš. Než se večer přehoupne v tanec, chci poděkovat sponzorům. A všem vám, kdo obdivujete krásné fotografie okolo sebe, bych chtěl představit jejich autora. Je tady Harold White.
Je tu pan White? Zdravím, jsem Harold. Pan White nabídl, že věnuje veškerý zisk z prodeje fotografií, aby pomohl zachránit naše parky. Děkuji. Všem moc děkuju. A chci poděkovat někomu zvlášť, osobě, která uspořádala tento večírek. Je to žena mnoha talentů a já jsem toho živý důkaz. Je to Annie Hayesová. Znali jsme se s Annie trochu na střední, ale poslední dobou jsem měl možnost poznat ji mnohem lépe. Naučila mě pochopit, kdo jsem a kdo chci být. Ani nevím, jak jí mám za to všechno poděkovat. Annie, můj život je hezčí, když jsi v něm a chci, aby to tak zůstalo. A souhlasím s tebou, že by to byla skvělá volba pro naší píseň. Co myslíš? Je to tak? Máš v hudbě skvělý vkus. V českém znění Jitka Ježková, Martin Sobotka, Hana Ševčíková, Jitka Mojková, Petr Burian, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Pavel Vondra, Jiří Čapka, Tereza Čišnovská, Rudolf Kubík a další. Překlad Kateřina Sidonová, zvuk Michal Závěrka, produkce DV Agentura, dialogy a režie českého znění Magda Lancmanová. Českou verzi pro HBO vyrobilo VSI.